zítra. Před pár dny u nás došlo k vraždě. Aby odhalili pachatele. Podle mě máme jedinou možnost. Infiltraci. Musí splynout s davem. Můžu nějak pomoct? Můžete vytřít na dvojce. A prověřit všechny možnosti. Vy si myslíte, že jsem zabil vlastního tátu? Co pak to tam zase máš, Františku? To budeš koukat. Vy polezete až sem. I po jeho smrtiny. Dáma a král. Premiérový díl zítra večer na Nově.